až nahoru doběhnete, tak se jenom v té ředitelně otočíte, já se zkontroluji vaše jméno, že jste to vy, a půjdete tam ke stolečku, kde bude stát paní asistentka Pavla, která vám dá buchonek, a potom tam budete čekat, paní učitelka Bisková vás odvede zpátky dolů do družiny. Jo, dochodíte do družiny. Vyhlášení uděláme až zítra, protože to je náročné počítání, kdo byl první. Tak zítra já si vás obejdu ve třídách a udělám vyhlášení ve třídách, jo? Takže nemusíte čekat tady dneska na odměny a na diplomy, budou až zítra, jo? Nahoře dostanete bombonek.